Grand Prix Hradec Králové je dlouhodobě největším turnajem karate v České republice pro všechny věkové kategorie, ve kterých se dlouhodobě schází více než 1000 závodníků z mnoha zemí světa. V letošním roce přicestovalo do Hradce Králové tolik závodníků, že v kategorii vlastně jsme měli 1300 startů, což znamená reálně kolem tisícovky závodníků. Turnaj je řízen pomocí losovacího a časoměrného softwaru, speciálně vyvinutého pro tento turnaj. A letos se poprvé uskutečnil na hradeckém zimním stadionu. Pri Hradec Králové se hned na poprvé docela usadila tady ve Fortuna aréně. Opravdu závodníci, rozhodčí i my organizátoři jsme spokojeni a tímto samozřejmě také děkujeme městu Hradec Králové a Královéhradeckému úřadu za to, že podpořili tuto akci a že jsme vůbec mohli vlastně to tady ve Fortuna aréně absolvovat. Doba trvání jednotlivých soubojů se pohybuje v rozmezí 1,5 až 2 minuty, což zaručuje svižný a divácky atraktivní spád celého klání. Turnaj Grand Prix si za mnohaletou historii vybudoval velký respekt, který daleko přesahuje hranice České republiky.